Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího rozhovoru. A dnes bych vám ráda představila Veroniku Ptáčkovou, která je profesionální klavíristka, zpěvačka a improvizátorka. Veru, vítejte. Děkuji moc za pozvání, krásný den. Já jsem vás tak nějak už představila, ale ještě něco, co byste za vás chtěla dodat, co je pro vás to největší gro, co žijete? Tak já žiju tu hudbu, no to asi bude každému jasné. Já vlastně k tomu ještě, co jste vyjmenovala, tak jsem taky skladatelka a aranžerka. A s tou hudbou jsem opravdu zpětá léta, protože hraju už na klavír od 3 let, což je poměrně brzy. A ta hudba je nejen mojí profesí, ale vlastně životem a naplněním a posláním. A jsem šťastná, že můžu pro lidi tvořit a ten můj záběr je asi docela široký, takže já vlastně hraju všechny hudební styly jako jedna z mála, a takže hraju klasiku, hraju populární hudbu, hraju jazz, potom právě tu relaxační hudbu a tu relaxační hudbu tvořím ve svém projektu, který se jmenuje Angelic Piano Music. A potom také dělám koncerty z Nitra, což jsou relaxační koncerty. A tam právě tvořím tu hudbu v napojení na své průvodce a vlastně na tu skupinu, která přijde na ty posluchače v tom konkrétním čase a prostoru tady a teď. Takže každý tak jako dostane to, co potřebuje. A při té své tvorbě hraju na klavír a do toho zpívám a používám také techniku alikvotního zpěvu. A ještě to vše propojuji s léčivými nástroji, jako je třeba tibetská mísa, křišťálová pyramida nebo terapeutické ladičky. Takže potom vznikne, vzniknou takové jedinečné, neopakovatelné energie a ty tóny a vibrace. A všechno se to mísí dohromady a ten zvuk toho klavíru se myslím, že to tak jako trošku propojuje. A lidé na to potom krásně reagují. A vždycky se tak nějak snažím využít toho vědomého poslechu a té živé hudby, protože to si myslím, že to je to pravé. A proto pořádám také semináře a meditace, na kterých právě toto využívám, protože dneska, když jdete na meditaci, tak většinou je zvykem, že se tam pustí nějaké CDčko, že je to reprodukovaná hudba už. A je to spíš takový jako podkres třeba. A před časem mě oslovila ke spolupráci terapeutka Pavlína Moučková, takže společně s ní takové akce pořádáme. A já si myslím, že tady taky měla rozhovor nedávno na cestách k sobě. A právě potom obě tvoříme v tom tady a teď pro tu konkrétní skupinu. Takže každý, kdo tam přijde, tak dostane přesně to, co potřebuje v těch energiích. A já vždycky hraji živě a zpívám a kombinuji to s těmi léčivými nástroji. A možná, pokud by vás tohle zajímalo, tak se můžete podívat na moje stránky nebo na naše stránky a tam si najít to, co vás zaujme a přijít se na nás podívat. A nebo máme taky k dispozici meditace na různá témata, včetně meditace pro děti třeba, protože tam obě cítíme, že chceme tvořit a ty bytosti jsou úžasné. Takže to si můžete třeba poslechnout potom na YouTube. A já se hodně ráda bavím s lidmi, jak tu hudbu vnímají, co se v nich odehrává, co rádi poslouchají, v jakém prostředí žijí, anebo třeba kdy si ji taky pustí. A zároveň se to snažím jakoby skloubit s něčím, co je zase užitečné a naplnit maximálně právě ten potenciál hudby a ty její úžasné léčivé účinky. Takže spolu s Pavlínou jsme dali ještě hlavy dohromady a vytvořili jsme takovou jako zvláštní terapii, která je speciální a nazvali jsme ji harmonizující terapie s podporou živé hudby, kde právě zase využíváme toho vědomého poslechu a té živé hudby. A vlastně člověk přijde na terapii Pavlíně a já pak na to navážu tou živou hudbou a on má taky ještě možnost, že si tam tak jako poleží, že jo, tak nějak to všechno v něm jako dojede a není nutné, aby hnedka šel, že jo, zabali se a odcházel. A pak vlastně tady tu hudbu, co udělám, tak on má k dispozici ve formě MP3, takže si dál s ní potom může pracovat a
ona ho podporuje a může si ji pustit z mobilu, tak třeba když je v práci, že, nebo po cestě v autě. A na to lidé krásně reagují. A to mě pak naplňuje jako štěstím, protože když mi lidi píší, co s nima ta moje hudba dělá, když ji poslouchají, tak mám vždycky slzy v očích, protože třeba píšou, že jim odchází nějaké bolesti, nebo si třeba něco uvědomili, nebo naopak jim dává tu velkou podporu a dodává jim energii, anebo zase naopak něco odchází, takže pláčou a jsou dojatí. A to je přesně ta chvíle, kdy si říkám, i kdyby to pomohlo jednomu člověku, tak zkrátka to má smysl a jsem vděčná, že něco takového můžu dělat. Veru, a co pro vás konkrétně znamená hudba? Co vy přitom si dovolíte prožít, nebo má to na vás i nějaké terapeutické účinky přímo, když tvoříte? Samozřejmě, tak ono záleží, jakou hudbu zrovna hraji. A já teda se přiznám, že největší prožitky mám při klasické hudbě, protože to je pro mě to spojení nahoru, ten čistý, otevřený, přímý kanál. A asi bych měla říct, že ta moje hudba je to, je to hlavní, ale já zkrátka v tom mám hlavně v té klasické hudbě. Ale samozřejmě, že i ta moje hudba, když třeba mě něco bolí, tak si něco složím a potom to použiju. Já nevím, jestli se to tady dá ani vyslovit, ale pro mě jsou to jako někdy i takové okamžiky extáze, takového toho absolutního propojení do toho nic a zároveň do toho všeho. Ono se to těžko dává do slov. A třeba zase u populární hudby to tak nemám. Nechci to samozřejmě nějak jako schazovat nebo říkat, že to není dobré, ale zkrátka tam nikdy se mi nic takového nestalo. Asi ani nestane. Samozřejmě je to hluboké léčení, protože ona ta hudba jako prostupuje vlastně celým tím člověkem, celou tou bytostí, všemi těmi tkáněmi, buňkami. Takže jsou to pak takové vibrace. Já i tím, že mám absolutní sluch, což někde trochu prokletí, takže slyším ještě věci jinak než okolí. Takže já v podstatě třeba i v tichu slyším tu hudbu a to vždycky všem říkám, jak je to úžasný, ale nemůžu to slyšet, nebo zatím jsem ještě nepotkala nikoho, kdo by to slyšel. A jsou pro mě potom třeba vzácné okamžiky, kdy jsem v přírodě a teď vlastně slyším tu hudbu, léčovou hudbu těch stromů nebo rostlin, nebo naopak zase toho éteru, toho vesmíru, který je okolo mě. A vlastně takhle vydržím i hodiny, jo, protože já zase jak té hudby mám hodně, protože je to moje povolání, tak vždycky se mě lidi ptají, co poslouchám, no, ale já vlastně neposlouchám nic, protože já potřebuju zase to ticho, potřebuju zase jakoby vypnout a zrelaxovat. A takže mnohdy pro mě vlastně to ticho je tou hudbou a tam v posledních letech dostávám asi nejvíc, co potřebuji. Jak říkáte, hudba je všude kolem nás, ať už je to v rádiu, ať už je to právě ta příroda, vibrace, různé frekvence. Jak na to nahlížíte, proč zrovna zvuk, jaké různé vibrace a frekvence jsou pro nás důležité a jak nás ovlivňují? No, to jste uhodila hřebíček na hlavičku. Tohle je hodně jako kontroverzní téma. Bohužel v dnešní době ta hudba je jako nástroj manipulace, co si budem povídat, právě protože je všude přítomná v těch restauracích, v obchodech a všude. A o mě známo, že kdykoliv jdu do restaurace, tak prostě sleduju, kde jsou ty bedny, že jo, tam jdu co nejdál od toho, anebo kolikrát prosím tu obsluhu, aby to aspoň stišila nebo vypla. Protože ono si to možná neuvědomujeme, vlastně to ucho je tak strašně citlivé a je neustále funkční, to je 24-hodinový vlastně poslech. A je jedno, jestli to jsou frekvence, nebo vibrace, nebo hluk, nebo nějaká melodická hudba, protože pořád to na nás působí. Působí to na naše vnitřní orgány, na smyslový, emocionální funkce, prostě na celou tu bytost. A
tak vlastně ten hluk je taky jakoby tónem, což je vlastně špatný. A zase já mám na to jedinou metodu, v podstatě si rád nějaké to očištění, jít zase někam do toho klidu, třeba do toho lesa, kde zase jako se člověk trošku jako stiší a takoby se uklidní vnitřně. A no, nebo špunty do uší, no, to je taková jako klasika, to vám pomůže kdykoliv, že jo, protože já třeba, když hraju nějaký koncerty populární hudby, tak obecně známo zvukaři to dávají strašně nahlas, protože oni jak už mají ten sluch vlastně úplně jinak nastavený a jsou jakoby trošku hluší, když to řeknu jako nepěkně, tak vlastně ta hudba strašně hlasitá. Nedá se tomu moc vyhnout, no, v dnešní době. A jaký máte názor na různé frekvence? Protože se tady hodně hovoří o 440 Hz a 432 Hz. A pak jsou různé až i 900 Hz, jako různé jako vysoké frekvence. Funguje to? No, oni jsou ještě vyšší, jakoby, než co říkáte. Já vždycky říkám, že je důležitý se naladit sám na sebe, protože my jsme každý vlastně jiný. Každý jsme jako jinak citlivý. Mám zkušenosti s lidmi, co potkávám, že ty, co jsou jakoby víc v té hmotě a ještě jakoby v tom starém fungování, tak ty nějakou vysokou frekvenci moc nevnímají, že těm to je tak jako jedno, řeknu nepěkně. Ale zase ty, co jdou, řeknu, tou duchovní cestou, dejme tomu, tak ty jsou samozřejmě jakoby víc citliví a už si jakoby vybírají tu frekvenci nebo tu vibraci. Ano, 432 a 440, to je jako věčné téma, protože okolo druhé světové války se to vlastně nějakých 440 předělalo. A samozřejmě 432, to je jakoby ta krásná čistá frekvence. Tam skládal, že jo, Haydn, Mozart, Beethoven, všichni ty staří mistři a ta hudba je jako velmi silná vibračně. A i z výzkumu, které se dneska dělají ve vědeckém světě, tak tam je spousta studií, kdy jakoby lidé byli vystaveni působení právě téhleté staré hudby, ještě hrané v tom starém ladění a vždycky to dopadlo lépe, jakoby ten účinek potom na to tělo i na jejich nějaký emoce a duchovní stav. Ale já zase, jak mám jakoby ten absolutní sluch, tak pro mě v podstatě těch 432 je nízko, takže já jsem zvyklá na těch 440. Vždycky o tom přemýšlím. Otázka je, kdybych vlastně od toho dětství byla učena jakoby na těch 432, tak jestli bych to vnímala jako tu přirozenou frekvenci, ale zase si myslím, že už jsem jako v nějakém věku a už nějak daleko a hudebně jakoby zkušená, že bych se asi k tomu sama dopracovala, takže já teda hraji a je pro mě jakoby libozvučné těch 440 jako pro umělce. Ale zase potom třeba ráda si pustím těch 432, když prostě je třeba celý soubor, kde jsou ještě ty dobové nástroje, ladění, nějaký zpěv, takže to mě jako velmi energeticky posuje a nabíjí a je mi v tom dobře. A ty frekvence je zkrátka dobré si jakoby sám nacítit, protože když mám třeba terapeutické ladičky, že, tak tam ty frekvence jsou jasné, že jsou čisté. Ale dneska na tom internetu je spousta prostě věcí, které z mého pohledu úplně tak čisté nejsou, takže vždycky je dobré si to navnímat sám a zjistit, co mi dělá dobře a co ne. Veru, říká se tak jako všeobecně lidově, že jsme nějak nalazeni jako bytost, jako člověk. Když se ladí kytara, housle nebo nějaký hudební nástroj, můžeme se i my naladit třeba ráno? Určitě se můžeme naladit a třeba právě tady těma ladičkama, které tady mám taky. A ty jsou úžasné, ale já často přirovnávám to úžasné lidské tělo, ten náš obal a to všechno, co je v něm ukryté, jakoby k hodinkám a tomu strojku, co je uvnitř, protože tam to všechno zapadá, to kolečko do kolečka a zkrátka, když se tam něco porouchá, tak už to není vyladěné, už to zkrátka nefunguje. Takže i to naše tělo vlastně takhle funguje a myslím si, že každý má nějaký ten svůj rituál, co třeba dělá ráno, že jo? Nebo odpoledne, nebo večer, jak se
potom rušné dny zase jakoby vyladí. Já teda jako to slovo vyladění používám pořád, jak jsem hudebník, takže asi to pro mě není úplně nějaké, že bych to neslyšela. Ale určitě je fajn, když člověk si tak jako ještě ráno poleží v té posteli, že ještě jako rovnou nevstává na ten budík, což já teda nedělám, protože ráda spím, takže já si to pak udělám zase jindy. Ale vím, že většina lidí takhle funguje, takže určitě můžu doporučit, aby jsme v té posteli ještě chvilku setrvali, třeba nějakých těch 5-10 minut a třeba právě si pustili nějakou meditační hudbu nebo nějakou tu frekvenci nebo zkrátka něco oblíbeného, co máme rádi. A stačí opravdu chvilička, protože o hudbě je známo, že ona má tu moc, že zvyšuje hladinu endorfínu. Takže když si po ránu dáme právě něco takhle krásného, co nás jakoby naladí a potom jdeme dolů a dáme si tam tu snídani a něco dobrého a teprve se chystáme jakoby na ten den, tak to je určitě super. A nebo zase lidé, co to takhle jako rádi třeba nemají, nebo zkrátka jinak fungují v tom biorytmu, tak to zase třeba můžou udělat uprostřed dne, když jsou v práci, třeba si dát sluchátka do uší a tam mít nějakou tu svoji oblíbenou relaxační hudbu nebo jakoukoliv muziku, nebo třeba šumění lesa, to je jako úžasná frekvence, že jo? Nebo zpěv ptáků, který právě je na té 432 frekvenci. Takže to takhle můžou udělat a ono opravdu stačí 5 minut. Ono často lidé si myslí, že to je jako otázka hodin, ale to jako není nutné, protože někdy jako méně je více. Když se na nás valí hudba všude možně z okolí, tak asi to vědomě neposloucháme. Jaký je rozdíl mezi tím, když vědomě posloucháme hudbu a vědomě ji nasloucháme, anebo když jsme takový jako pasivní konzumenti, aniž bychom si to uvědomovali? Jasně. No, ten pasivní konzument, vlastně, který si ji neuvědomuje, tak to už není hudba potom pro něj, to už je ten hluk, vlastně to obtěžující, co někde tam jakoby je nějaká ta kulisa, že jo, protože to už vědomý poslech není. Ale ten vědomý poslech je o tom, co vlastně se mi děje v těle. Takže pokud já poslouchám nějakou hudbu, tak si řeknu, jo, to se mi líbí, to se mi nelíbí a teď třeba, já nevím, mě někde píchne, jo, nebo najednou mi vyletí energie nahoru, anebo zase třeba najednou ji mám dole. Zjistím třeba, že mám jako daleko větší výkon potom, když si tu hudbu pustím, nebo mi chutná líp jídlo. Protože je taky známé, že hudba ovlivňuje výběr jídla a to, jak chutná jídlo. A právě ten hluk, nebo přesně to, ta hudba, která se na nás valí, tak ta má zase negativní účinky, takže třeba můžeme mít pocit, že to jídlo chuť nemá, a nebo si třeba zvolíme nějaké jídlo, které jako pro nás není vhodné, že není úplně zdravé. A já v podstatě jsem i proti tomu, aby lidé si pouštěli tu hudbu jako kulisu, protože člověk tu pozornost jako dlouho neudrží a pokud u toho dělá ještě něco jiného, než že opravdu si sedne a teď poslouchá, co se tam v té hudbě děje, jaké tam jsou harmonie, jaký tam je rytmus, jaké tam jsou nástroje, jestli je to vlastně příjemné nebo nepříjemné, tak potom se uvádějí právě do toho stavu, kdy jsou už v tom hluku, protože tu pozornost samozřejmě neudrží a často se to děje i na koncertech, že jo, tam jako co si budem povídat, často lidi spí, protože jsou buď tak unavení, že zkrátka už tam jako usnou a teď třeba ta hudba někde je v éteru, ale i přesto pořád to ucho jako 24-hodinový kanál to někam přenáší k tomu člověku. A nebo třeba se jim ta hudba prostě nelíbí, jdou tam, protože tam chce manželka, že jo, nebo manžel, tak tam zkrátka jako sedí a teď odpočítávají ten čas, že jo. A si říkají, kdy to skončí. Takže pak, pokud se to někdy stane, což teda mně se taky někdy stává, že třeba jsem někde, kde poslouchám hudbu, kterou jako nechci, nebo která se mi nelíbí. A právě proto, že vím, že to ovlivňuje všechny ty funkce uvnitř mě, tak třeba vědomě myslím na něco jiného. To je takový jako trik, takže když budete na nějaké mé akci, tak sice budete vypadat, že se vám to líbí a budete v duchu někde úplně jinde, ale tím si myslím, že krásně ten, jako ten hluk jde odfiltrovat.
Jak je to možné, že hudba má na nás takový vliv? Je to vibracemi? Že i naše tělo, když mluvíme, náš hlas má nějakou určitou vibraci, že jo, zní tím tělem. Čím to je? No, to je hodně široká otázka. Začnu s jedním pohledem. Ono je to tak, že my na ní reagujeme, protože naše tělo má svůj vnitřní rytmus. Je to rytmus srdce, je to dýchání, jsou to tělesné orgánové funkce. Určitě známe ty orgánové hodiny, že to asi každý tady. A protože to tělo má ty vnitřní, ten svůj vnitřní vlastní rytmus, tak má tendenci se přilaďovat k tomu, co slyšíme. A je to jedno, jestli je to hudba, nebo jestli je to frekvence, nebo jestli je to vibrace. Tam jde spíš o to, jestli je to pro nás prospěšné nebo neprospěšné, jestli je ta hudba nebo ten zvuk nebo ta vibrace je harmonická, neharmonická nebo nerytmická. Zkrátka je to zase hodně subjektivní tohle. A pak se tam různě šíří v tom těle chemické procesy a většinou to je spojnice zase mozek, nervový systém, protože ten mozek neustále vyhodnocuje to, co na nás působí, a potom spouští signály do toho těla a v momentě, kdy to pro tu bytost je už jakoby moc nebo nějak ohrošující, nebo to zkrátka vyhodnotí negativně, tak se začnou vyplavovat stresové hormony, adrenalin a kortizol, a tím pádem vlastně jakoby stoupá hladina toho stresu, což vlastně zase ovlivňuje naše dýchání, ovlivňuje to krevní tlak a potom vlastně to může mít vliv i na cévy a tepny, protože ty mají zase tendenci se jako stahovat. A zase v nějakém dlouhodobém třeba horizontu to může mít za následek nějaké kardiovaskulární problémy. A když ne to, tak samozřejmě my se cítíme zase jako taky unavený, jako podrážděný, možná i agresivní někdy, máme ten nižší výkon, zkrátka jsme takový nespokojený, nejsme vyladěný. Takže tohle je jeden úhel pohledu. A další pohled je ten, že ona ta vibrace i frekvence je záludná v tom, že my ji často neslyšíme. Takže takhle třeba sedíte doma a máte pocit, že okolo vás nic se neděje, ale zase je tam v dnešní době ta Wi-Fi síť nebo ty sítě MK Ultra, což jsou jako velmi silné frekvence, ale my je neslyšíme sice, ale do toho těla zase prochází. A možná bych mohla říct ještě tadyhle k tomu, trošku ze široka, ale pak tady ta informace bude mít smysl. Když se nad tím zamyslíme, tak tóny v podstatě, nebo hudba, jsou tóny, které jdou za sebou v nějaké výšce, v nějakém pořadí. A potom ten tón, to je druh zvuku, nějaká vibrace, která vzniká chvěním hmoty. A zase tato vibrace rozechvívá to okolní prostředí, to okolí, a působí na ten náš sluch a vlastně se šíří po tom těle těmi nervy. A ta frekvence je nějaká výška, která je daná tou vibrací, a ty výšky my potom vnímáme jako nějaké barvy nebo nálady a ty v nás zase způsobují ty emoce, a ten náš stav, to naše rozpoložení a stav těla a jeho funkcí. A vlastně proto na nás ty frekvence a vibrace působí, protože to tělo je schopné jakoby je rozvádět, a proto lidé třeba, kteří nemají sluch nebo oni nějakým způsobem přišli, tu hudbu můžou slyšet právě díky té vibraci. Takže ta frekvence je všudy přítomná a s tou vibrací. A dneska je dokázané už i studiemi, že ty frekvence mají spojitost s lidským vědomím i nevědomím, právě proto, že jsou zase spojené s určitými frekvencemi v mozku, a pak to zase ovlivňuje fyziologické, emocionální a smyslové roviny člověka. Takže ono je to hodně všechno provázané a proto je právě dobré být vědomý a třeba si dát i ten čas na to, co poslouchám, a zamyslit se nad tím, a pak zase si dát ten čas jakoby sám sobě, opečovat si to tělo a aspoň třeba těch 5-10 minut denně se fakt jako sklidnit a být aspoň nějakém tom relativním tichu, aby si to jako všechno odpočinulo. Ono se i říká, rezonuje to se mnou. Je tady ano. S tím spojen nějakým způsobem zákon rezonance?
Možná do určité míry ano, o tom jsem nikdy tak jako o tom nepřemýšlela, ale ono zase ta frekvence a vibrace, to jsou vlastně rezonance, takže i alikvotní tóny nebo třeba potom ty tóny těch léčivých nástrojů, tak to jsou zase rezonance, takže spíš to tam asi cítím tak. Veru, a jak je s tím vším, s těmi vibracemi a frekvencemi, důležitý a propojený dech a dýchání? Tak ten je s tím v podstatě spjatý, protože, jak už jsem říkala, všechno tohle se působí na ten náš dech, na krevní tlak, na rychlost tepu, na tom, jak vlastně dýcháme. Takže i ta schopnost jakoby toho našeho organismu a těla se přilaďovat zase k tomu něčemu, co posloucháme, tak to dýchání vlastně je tam buď v ohrožení, nebo je takové jakoby napjatější, pokud posloucháme, já nevím, třeba techno, kdybych si poslechla, no tak budu vyřízená za chvíli, že? Nebo nějaký metal. A zase, když si poslechnu, já nevím, Vivaldiho, nebo třeba nějakou tu relaxační muziku, nebo nějakou, řekněme, příjemnou popovou písničku, tak tam se mi ten dech sklidní. A myslím si, že si to každý může i vyzkoušet, protože jenom si udělat takový test, co to vlastně s váma udělá. A ono kolikrát to je třeba na nějakém tom koncertě popové hudby, na nějakém festivalu, kdy vlastně ty decibely jsou tak jako silný a teď ještě na vás jedou ty bedny a teď ještě se tam dají ty blikavý světla a všechno, že ono, tak tam mám pocit, že jako kolikrát člověk ani nedýchá, jo, nebo teda já to tak skoro mám, takže zase musím být hodně vědomá, abych se vlastně jakoby nějak uvolnila a spíš se jako snažím uvnitřnit a naladit se na ten svůj dech, na tu frekvenci, kterou já cítím, že je tak pro mě jako optimální, že jsem jako v klidu a v pohodě a tak si prostě zkrátka jako rozdýchat nebo vydýchat. Já i věřím tomu, že někteří diváci právě při takovémto koncertu hlasitém si dokážou užít i to spojení všech těch lidí, který tam vlastně vytváří a zase, když se k tomu přistupuje vědomě, tak se s tím dá hledat co stvořit a někdy ty zážitky jsou až jako dojemný a dechberoucí, takže. Veru, je ještě něco, co byste nám před vaší krátkou ukázkou chtěla sdělit, nebo o co byste se s námi chtěla podělit? A já bych možná ještě, jak jsem tady mluvila o těch ladičkách, tak bych možná ještě zmínila, že s Pavlínou jsme vytvořili CDčko, kde jsme právě zaznamenali ty terapeutické ladičky, což je jako úžasný nástroj, protože to máte v kabelce, že jo, nebo v batohu. A teď cítím, že jako už hodně dejchám, že jo, tak si to prostě přiložím. A právě ta ladička má úžasnou schopnost, že nás velmi rychle uvede do stavu toho klidu, nějaké té jednoty, té relaxace a uvolnění. A právě v té dnešní době, když se na nás všude valí ta muzika a všechno ostatní, tak je to úžasný pomocník. A my jsme tam udělali i takové krátké meditace, v kterých jsme právě zaznamenali ty terapeutické ladičky a snažili jsme se vybrat témata, která tak jako všichni řešíme, že jo? Takže tam je samozřejmě na uvolnění těla, na uzdravení těla, nějakých vztahů. A potom tam máme taky na projasnění situace a jsou tam ladičky 128 Hz a 524. A nevím, jestli tam máme tu 432, ta tam tuším není. A potom je tam třeba i meditace spojení se zemí a s vesmírem, tam je frekvence 136.1 a právě tím, že to je krátké, že nemusíte někde jako hodinu ležet, tak se to dá vlastně pustit kdykoliv a člověk si tam může udělat nějakou tu takovou relaxační pauzu, jak jsme o tom mluvili. A potom já jsem jako velmi vděčná za to, co můžu dělat a že vlastně i tady v té transformaci, kterou všichni procházíme, takže se mi jako podařilo opustit nějaké takové to staré fungování i v tom profesním životě a teď mám možnost tvořit s lidmi, s kterými vlastně nemusím nic moc řešit, protože jsme naladěni na tu intuici a vlastně tvoříme jako vědomně. Takže teď možná začíná takový jako zajímavý projekt pro někoho, kdyby vás to zajímalo. A to jsou koncerty, které jsme nazvali Síla ženy. A právě tam jsou taková témata, kterými jsme chtěli podpořit ty ženy, protože teď konečně ty ženy zase se trošku dostávají ke slovu, že to tady bylo hodně o těch mužích.
A právě tady to tvořím se zpěvačkou a mojí kamarádkou Ellen Iris. A právě se nechává inspirovat těmi texty, nebo třeba sama prožila nějaké podobné situace a životní období. Takže to jsou potom velmi silné energie ještě v takovém tom duchovním propojení. A často i ty koncerty děláme v Panenském Týnci, v tom nedostavěném chrámu, takže tam jsou velmi silné energie. Takže máme třeba ukázky i na YouTube, takže kdyby vás potom oslovilo, tak určitě za mnou přijďte a můžete mě pozdravit. Kde se o těchto akcích dozvíme? Někde na vašich webových stránkách? Ano, na mých webových stránkách veronikaptáčková.cz a nebo konkrétně tady o té akci Síla ženy, tak to je stránka Bohemia Voice. Pokud ještě byste cítila, že chcete něco říct, máte prostor, anebo my se už těšíme na vaši ukázku? Já možná asi už jsem mluvila dlouho, tak se spíš rozloučím s posluchači a s vámi. Děkuji moc za pozvání, doufám, že to bylo užitečné. A popřála bych divákům, aby neustále měli tu odvahu objevovat hudbu a ty její účinky a aby jim přinášela radost a podporu a budu se těšit, když se třeba s někým někde uvidím. Já vám nejdříve chci poděkovat za přínos, který jste přinesla. Myslím si, že podobně nalazení diváci to cítili všechno. A téma. Co je teď aktuální? Znovuzrození? Znovuzrození je krásné téma, ano. Proč ne?